Diana, strašně dlouho jsme tě neviděli, kde jsi byla? Zalezla v rádiu. Ne, tak já už moc nepředvádím, a když, tak jenom pro známí, pro kamarády, se kterýma dělám dlouho. Bude ti 30, takže přece jenom svatba, děti. Svatba úplně, myslím, nebo necítím, že by to bylo jako úplně důležitý. Já si spíš myslím, že v mém případě to možná dopadne, takže budu mít děti dřív, než budu vdaná. A jako určitě jsem ve věku, kdy člověk nad tím přemýšlí a já se tomu, a vlastně ani partner, my se tomu nebráníme. Samozřejmě vždycky si myslím, že jako hledat tu správnou chvíli je špatný, protože ta správná chvíle nikdy nepřijde. Vždycky člověk vymyslí 5 důvodů, proč to zrovna teď nejde. Takže já myslím, že to necháme ještě chvilku uležet, protože v Praze máme můj malej byt, takže je potřeba trošku něco udělat i s bydlením. Takže až bude v Praze větší byt, tak si myslím, že bude mnohem vhodnější situace na toto zkusit. A jako samozřejmě, že to k tomu směřuje. Ve chvíli, kdy člověk asi nemá v partnerství nějaký problémy, nějaký zásadní jako dohady, tak si myslím, že je to prostě otázka času.